Co máte společného s Táně z Anatomie života? Nevím, jestli je to společná vlastnost, ale asi ano, je to nějaký dar empatie. Co vám Slava dala a co vzala? Vzala mi soukromí, ale nedala mi nic. Kde se cítíte nejvíc doma? Doma se cítím doma. Doma u nás, doma tam, kde jsou děti, tam, kde je muž. A může to být i na severním pólu, ale musíme mít sebou. Čím vás naposledy rozesmáli k slzám vaši synové? Denně mě rozesmívají, jako když se zeptáte svého syna, jak se cítil na škole v přírodě, tak se cítil tak, jako když strom zasadíte uprostřed města. Asi mu tam nebylo dobře. Když se teď všechno rozvonilo, kam vyrazíte nebo jste vyrazili s manželem na rande? Ještě jsme to nestihli úplně, ale plánujeme nějakou večeři, protože já se těším, že bude konečně vařit někdo jiný než já co si mám vybavit pod titulem, jak jsem nebyla na lvech? Vybavte si úplně jednoduše, že jsem prostě nikdy nebyla na lvech. Co vás koronavirus naučil? Neplánovat. Jakou nejlepší radu vám dal váš tchán Viktor Price? Vydrž, dočkáš se. Vysněná role? Nemám. Co si myslíte o očkování proti koronaviru? Mám první dávku a jsem na ní hrdá. Co si, ne, kde se vidíte za deset let? pokud možno úplně na stejném místě jako teď, takhle na Žofíně v létě, je to nádherný. Kdo si myslíte, že by byl nejlepší minister zdravotnictví v naší zemi? Vždycky někdo jiný, než ten, kdo tam je. Kdy jste naposledy udělala dobrý skutek? Já je dělám docela často. Už jenom tím, že se ráno probudím a uvařím manželovi kafe, tak to je dneska můj dobrý skutek. Nejkrkolomnější medicínský výraz, který jste se musela v anatomii naučit? Umím, ještě pořád umím. Transitorní globální amnezie. Na co byste se zeptala vy mě? Je vám horko? Strašně horko.